Zdravím vás, kamarádi. Opět jsem na Jestřabicích. Vydal jsem se na pstruhy. Dneska nám trošku mrzne. Je minus 1 stupeň pod nulou. Takže to bude trošku nepříjemné. Ale doufám, že ryby budou aktivní a budou brát. Takže držte mi palce. Jdem na to. Paráda, první hod, první ryba. Super. Jak pulte, jako jo? Ano, ano, zbytní ve vodě. Víš, že jsme si ho pustili, potom první mě nafotili. Super, krásná ryba. Klasický. Normálně táhnu šutr. Tak. Ne. To je obrovská škebla, obrovská mušlička mrtvá. No. Paráda, tyjo. Ne, nepulzuje to, ne, to bude asi láska. Dneska je klacík dobrý. Tohle pěkný kousek. Krásně jde přes brzdu dváček. Asi pochopil, že je na prutě. Jedna z lepších ryb tady asi. Dnes si pro podběhák. Tohle je krásná ryba. Oj, byl na zdravu. Ale ten to vzal krásně. Maximálně při dně to prostě tahat. Co nejpomalej, a on si to nějaký už najde a vezme. Byl záběr. A jsou to jenom taky drbance, že tady o to ani nedobere. No, není to jednoduché s těma rybama dneska. Není to jednoduché. Když je záběr, tak to nedobere. A je tam. Při propadu to vzal. Hned při propadu. Postupíme níž k podběráku. Tak, larva. 35. Barva sír. Tak, krásný stříbrňáček. Stříbrná rybka. Tak, pustíme ho. Plav. Šup. To se nechce, co? Kdyby se mi nechtěl do té studené vody. Šup, a už plave. Tak. Paráda. Tak jim to tam pošlem zase. Byly dva záběry po sobě. Tak a uvidíme, jestli se ještě něco povede. Zase byl záběr. Bílá larva na ně začíná fungovat.
Asi se změnily světelné podmínky. Ten duhák, co to vzal při propadu, tak ten měl často dobrat, takže ten seděl. Jinak to tyhle nechcou dobírat. Člověk by až řekl, že ty ryby neumí žrát. Jsou doslova zmrzlí ti pstruzi. A je tam další. Při tom propadu to celkem beru. A to jsem viděl vyloženě na šňůře ten propad, ten záběr. A si ven, šup, pojď. Pojď, jivo. Plav. Plav, plav. No. Ne, do síťky, ze síťky, plav. To je trouba. Kde je? Tam je. Šup. Tak, plav. Tak, je to. Tak zvedáme skóre, jdeme na ně. Op. Ne při vedení, ale při propadu to berou. Hop. Tak, duháček. Jsem to šluknul. No, vědí, že chtějí čas na to, aby to dobrali. Tak, pojď. Tak. Paráda. Tak. Velmi krátce po sobě tři ryby. Jsem líbí. Šupnávím to tam zas. Tak, je tam ryba. Bylo krásně vidět, jak to nasala, ještě si to dobírá. Ten bojovník, krásný si vede. Tak, pojď kluku, šup. To je krásná ryba, že? No, vypni se. Nechce se mi na tebe sahat. Ha ha ha.
dělat není, ale já mám tam zle. Tak, Largo v barvě kofi měl po čisté vodě, zafungoval. Na tom dláčka. Vždycky jsem cítil, jak tam čukal, až vyčukal. Tak, je tam. Velmi letargické kliby, takže hodně pomalu to tahat. Ale si to ten vzduch už potom vezme. Libry. Už je pryč. Nechám Largo propadnout ke dnu. No, Vojta tam má rybičku. Nějaká obstruha chytil teďka. Tak aspoň se občas něco podaří. Teď už si něco chytit já. Začalo nám sněžit. Fouká nepříjemný vítr. Do toho samozřejmě padají nějaké ty kusy ledu. Před chvilkou jsem měl rybu v ruce, takže zima na ruku. Měl jsem problém potom dát ruku do rukavice, jak byla necitlivá. Ale občas se teď nějaký záběr aspoň podaří. Začal trošku reagovat na barvu coffee milk. Tak jak minule brali hlavně sivení, tak dneska mi do toho buší spíš dvaláci. Ryba se nachytat dá, ale je to hodně snažení. Ryby jsou dneska doslova přibité úplně ke dnu. Chce to tahat úplně skoro pod ně, pomaličku při ně, naprosto letargické v tom mrazu, sněhu. Je to těžký něco chytit, už mám zatím 3 struhy síveny. Pár drbanců bylo, ale nevždy to ryba dobere. Těžký udělat záběr, těžký. Tak, rozloučíme se s přehradou. Ostřebice dneska. Bylo to těžké, foukal vítr, sněžilo mi, mrzlo chvílema. Hodně mi vymrzly ruce, naštěstí pletené rukavice fungovaly. Kolikrát byl problém si je nandat s těma zmrzlýma rukama. Tak jsem se přikládal ještě ruce na tělo, abych se trošku zahřal. Dokonce jsem si jednou políval ruce čajem. Ale vydržel jsem. Nakonec jsem našel nějaký recept na ty pstruhy. Nejlíp fungovala larva 35 v barvě síra, pomalinku vedená, chytaná ne plynule, ale vyloženě takovýma dlouhýma propadama, že jsem to vytáhl do hladině a nechával vyklesávat až ke dnu a zase to samý. Záběry jsem kolikrát sledoval na šňůře, protože foukal vítr, tak když se srovnal pytel, tak jsem sekal. Takže 8 ryb, super. Zachytal jsem si, ale musel jsem si tu cestu najít, takže příště zás na rybě, na háčku a čus, bus, jdem na to. Tyš.